Klíčový bod pondělního jednání zastupitelstva města Prachatice nesporně je návrh rozpočtu na rok 2020. Já už jsem se mnohokrát při tomto vysílání vyjadřoval k tomu, že mě velmi mrzí to, jaká velmi bojovná atmosféra panuje momentálně v městském zastupitelstvu, takže o tom už mluvit nebudu. Každopádně stále mám pocit, že současné vedení města, přestože má pouze o jednoho zastupitele z řad komunistické strany více, se skutečně chová jako na dobytém území a s opozicí nekomunikuje na to, aby byli ochotni podpořit, případně diskutovat o podle mého názoru rozumných názorech. To tam zatím není a doufám, že se to v roce 2020 změní. To, co vidím trochu nového v návrhu rozpočtu na rok 2020, je, že nejenom my jako zastupitelé, ale občané se nemohli seznámit s důvodovou zprávou, to znamená, na čem ten rozpočet je vlastně postaven, jaké jsou nějaké jeho vnitřní parametry, a kdyby to tam bylo napsáno, tak by si možná nejenom zastupitelé, ale i občané uvědomili, že momentálně se počítá přibližně 285 miliony korun příjmu a výdajů, takže ten rozpočet je ze zákona, to není nutnost, to je povinnost, je vyrovnaný. Počítá se s nárůstem pracovníků momentálně ze 105. Díky tomu, že se mají kupovat dvě kamery, tak se počítá s tím, že se přijme jeden městský strážník a tří pracovníci na dopravku, který budou vybírat ty pravděpodobné pokuty, které se budou vybírat od občanů města Prachatice. Chtěl bych také říct, že tento rozpočet počítá přibližně s průměrným platem 32 tisíc korun, které budou pobírat v průměru městští úředníci na městském rozpočtu, a poté, co jsme významným způsobem zadlužili město v tom loňském roce, respektive ta současná koalice, tak se počítá s tím, že na fondu rezerv, což je prostě taková instance poslední záchrany, na kterou se šahá v případě povodní nebo nějakých živelných katastrof, tak se počítá pro příští rok přibližně s nějakými 30 nebo 35 miliony korun. Novinkou také je, že si město Prachatice muselo vzít úvěr 80 milionů korun, aby mohlo dofinancovat ty první etapy rekonstrukce plaveckého bazénu, a aby se mohly předfinancovat některé další plánované akce, které hrozí, tak si město Prachatice přijmulo kontokorentní úvěr, na který, co mám informace, se zatím nešáhlo. Já se velmi obávám, a i z toho návrhu rozpočtu je to vidět, že obrovským způsobem porostou a rostou do budoucna provozní výdaje nejenom samotného úřadu, ale i námi zřizovaných organizací, což si myslím, že je velký problém. To, co já kritizuji a co jsme kritizovali, a to byl možná jeden z hlavních důvodů, proč jsme se nepřipojili k tomu, abychom podpořili tento rozpočet, je za prvé, že město Prachatice přichází, nebo vedení města Prachatice přichází s rozpočtem, kde jsou věci, se kterými dlouhodobě máme velké problémy. Já se k ním ještě za chvilku dostanu. Každopádně jsem chtěl říci, že přestože momentálně město Prachatice, ale i obce a města v České republice zažívají jeden z největších ekonomických růstů, tak město Prachatice je dnes historicky téměř nejvíce zadlužené. A já bych chtěl říci, že město Prachatice je historicky nejvíce zadlužené i v době, kdy rekordním způsobem rostou příjmy, hlavně ty sdílené příjmy, což jsou peníze, za kterými hospodaří obce a města v České republice. A já bych chtěl jenom říci pro diváky, jestli to je vidět v roce 2010, když jsem odcházel z prachatické radnice, tak sdílené příjmy, to znamená, to jsou především ty hlavní peníze, se kterými jsme hospodařili, byly na úrovni 88 milionů korun, a předpokládané příjmy města Prachatice za rok 2019 161 milionů korun. Já z toho jenom chci dokládat, že nejenom město Prachatice, ale i český stát, krajské samosprávy mají dnes v dispozici obrovské množství peněz a i na nich, jakým způsobem s tím nakládají. A platí to, že nejenom díky plaveckému bazénu, ale i jiným investičním akcím, o kterých můžeme diskutovat, je dnes město Prachatice v době největšího ekonomického růstu skoro nejvíce zadlužené, jak to historicky bylo možné. Druhou věcí, kterou já jsem vyčítal vedení města Prachatice, je, že na tom rozpočtu není evidentně vidět, co dál s Prachaticemi. My jsme tady za poslední roky slyšeli desítky priorit, jako je knihovna, sjezdovka, hasičárna, vila domy, pozemky pro mladé a tak dále, lanovka na Libíně, samotné řešení libínské chaty a tak dále. To vše v tomto návrhu rozpočtu není, takže ty priority se prakticky mění z roku na rok a mám pocit, že tou současnou prioritou do toho roku 2020 jsou dvě velké investice, což je dřípatka na základní škole nahoře na Zlaté stezce, a tou druhou bude pravděpodobně rekonstrukce střelnice, což jsou věci, které kvituji. Na druhou stranu
Určitě tento rozpočet nezohledňuje to, co také dlouhodobě kritizuji, což je vize kam dál s Prhadicemi a hlavně zohlednit to, že opět oproti loňskému roku počet obyvatel města Prhadice klesl o 50 obyvatel. Já si myslím, že to je trend, který nejenom, že trápí některá další náměsta, ale pro Prhadice je to opravdu fatální, protože město Prhadice stárne a ubývá počet obyvatel a skutečně mladí lidé, lidé, kteří jsou ve středním věku nebo v produktivním věku, podle mého názoru nevidí úplně smysl, proč by v tomto městě měli zůstávat, proč by tady měli mít své rodiny, zakládat rodiny, nebo proč by měli mít nějaké šance si postavit rodinný dům nebo tady vůbec žít. Takže to si myslím, že je velký problém a ten návrh rozpočtu s tím vůbec a s tímto řešením nepočítá. Poslední věc, v době, kdy město Prhadice historicky skoro nejvíce zadlužené, kdybychom měli počítat v tom rozpočtu téměř každou korunu, tak jsou tam některé věci, které já považuji za ekonomické nesmysly. Mimo jiné mám na mysli dopracování projektové dokumentace u rekonstrukce na malém náměstí za 3,6 milionů korun. Já jsem přesvědčen o tom, že město Prhadice nikdy tu plánovanou investici za 170 milionů korun na malé náměstí nebude používat. Je to prostě ekonomický nesmysl, to není žádné náměstí. A v době, kdy máme šetřit, vynakládat další peníze 3,6 milionů korun na dodělání projektové dokumentace do úrovně stavebního povolení nebo prováděčky, v době, kdy se to nikdy nebude dělat, považuji za vyhozené peníze. Další věc, která podle mého názoru je hodně sporná, je úsekové měření za téměř 6,8 milionů korun plus další milionu korun, které budou stát ti, kteří budou muset být pro tu obsluhu nutně přijmuti. To znamená 6,8 jsou dvě kamery milionu a jeden nový městský strážník, tři pracovníci, což je podle mého názoru další asi 1,5 milionu navíc. To jsou obrovské peníze, opět v době, kdy město Prhadice je zadlužené, mělo by šetřit každou korunu, tak přestože pojmenování toho problému je férové, že opravdu na některých částech města Prhadice ta dopravní situace je komplikovaná, rozumím tomu, že i se občané v té části města bouří, chtěli by, aby se ten problém řešil, tak myslím si, že v době, kdy musíme šetřit, nakupovat dvě kamery téměř za 7 milionů korun a utrácet další peníze za nové úředníky, si myslím, že je opravdu ekonomický nesmysl a dá se to řešit jiným způsobem. Z toho důvodu my jsme jako Občanská demokratická strana navrhovali, aby se přibližně 9 milionů korun na nákup těchto kamer, což považujeme za nesmyslné, nasměrovali na havárie a na investice na základní školu v Národní ulici. To byl jeden náš návrh, který bohužel nebyl vyslyšen a neprošel. A další věci, protože těch položek, kde si myslím, že by město Prhadice mohlo opravdu významně ušetřit, je mnoho. My jsme si vytipovali dvě, které jsou nejvíce do očí bijící, což je navýšení peněz na dárky nebo věcné dary, které se rozdávají ze sekretariátu starosty. Tam to bylo navýšeno z 350 tisíc korun na 450 tisíc korun. Tam jsme navrhovali, aby se to ponížilo o 100 tisíc korun. To je jeden požadavek náš. A druhý byl dlouhodobě, dokonce i z mé éry, se tady organizuje někdy v jarních měsících turnaj úředníků za 100 tisíc korun. A v době, kdy my jsme na to byli schopni sehnat nějaké dotace, nejlépe evropské, tak to ještě stálo za to, ale nemyslím si, že je vhodná doba, kdy musíme šetřit, aby úředníci za 100 tisíc korun z celého kraje, včetně teda partnerských měst, museli za peníze daňových poplatníků udělat takovouhle akci. My jsme navrhovali, aby se tyto peníze, těch 200 tisíc korun, ubrali z těchto položek a vyčlenili se na granty na podporu sportu, na podporu sportování mladých dětí, což si myslím, že má svou logiku. Opět tento návrh nebyl přijat. Mimo těch důvodů, které jsem řekl, to byly ty hlavní důvody, proč náš poslanecký klub a naši zastupitelé nepodpořili ten navržený rozpočet města Prhadice na rok 2010. Dalším důležitým bodem v rámci pondělního jednání zastupitelstva byl návrh vodného stočného na rok 2020. Vedení města navrhuje nepatrné zvýšení. Já bych to možná ani nedělal, protože vlivem nové legislativy by se měla snižovat daň z přidané hodnoty a pak pravděpodobně dojde k nepatrnému snížení, takže si myslím, že to je zbytečná práce. Na druhou stranu, abych úplně závěrem nebyl kritický, já jsem si dobře vědom, že i toto vysílání probíhá v tom adventním prostředí, v adventním čase a já si myslím, že mnoho věcí na našem městě je kritizování hodného, od toho vlastně ta opozice v zastupitelstvu je, ale na druhou stranu máme krásné město, važme si toho, já bych chtěl všem občanům města Prhadice popřát krásné předvánoční období, ale hlavně šťastné, pokojné a pohodové prožití letošních vánočních svátků.
Děkuji. Dobrý den, dovolil bych se touto cestou samozřejmě pozdravit naše spoluobčany a vyjádřit se některým aktuálním otázkám, které zaznívaly na tom posledním zasedání zastupitelstva města, které bylo toho 2. prosince, jak jste sám řekl. Vlastně nejdůležitějším bodem, který byl úplně nosným, bylo schválení rozpočtu města Prachatice a také strategického plánu města Prachatice, a to sice jeho plnění za rok 2019 a plán do roku 2020 a další roky až do roku 2023. Mohu říci, že ten rozpočet, tak jak byl sestavován, je skutečně uměním možného. Vstupují do toho vlivy, které se dají těžko ovlivňovat, a musíme se samozřejmě nějakým způsobem pohybovat v mezích, které máme, to znamená finanční prostředky, které máme disponibilní. Oproti těm třeba rozpočtům minulých let mohu říci, že nám třeba vypadlo na příjmové stránce rozpočtu 2,5 milionu korun za kůrovce, to znamená, to bylo nájemné od městských lesů, a díky tomu, jaká je nyní kůrovcová kalamita, prostě tyto příjmy nejsou, protože se radikálním způsobem snížila výkupní cena dřeva. Na druhé straně vám tam přicházejí poměrně velké výdaje, jako jsou třeba výdaje na mzdy. Mohu říci s touto cestou, že mzdy jsou určovány státem takzvaným rozhodnutím, které vychází vždycky aktuálně před koncem roku na ten rok následující, takže my jej nemůžeme ovlivňovat jako úřad. No a tam bylo navýšení, které nám představuje poměrně vysokou částku, společně i s, když k tomu připočítáme městskou policii, když k tomu připočítáme naše příspěvkové organizace, tak to je opravdu několik milionů korun. Takže máme nějaké mantinely, v kterých se musíme pohybovat pro sestavení rozpočtu. Důležitými milníky jsou především ty investiční akce, které třeba se již započaly. To znamená, my jsme započali rekonstrukci základní školy ve Vodňanské ulici, která vstupovala do toho rozpočtu roku 2019, a 2020 se tam také určitým způsobem promítá. Nicméně tou základní nosnou investicí je investice do dřípatky, a to znamená přebudování těch uvolněných pavilonů základní školy na Zlaté stezce pro potřeby dřípatky a jeho plnohodnotného zázemí. To je třeba 21,5 milionu korun. Co se dalšího důležitého nachází v tomto rozpočtu, je střelnice, to znamená, že by mělo být v příštím roce již dokonáno přemístění střelnice a střelnice by se měla objevit nově na průmyslové zóně. Jenom zopakuji, že my stavíme malorážkovou střelnici, která je v tomto rozpočtu započtena přibližně 9,2 milionu korun částkou, a střelci si staví tu svoji velkou halovou odhlučněnou hned v těsné blízkosti. No a pak jsou tam další věci, které se týkají opravy kanalizací, například v Růžové ulici, v ulici pod Lázněmi nebo vodovodu pod Lázněmi a podobně. Další je třeba vybudování dvou výtahů, které se nacházejí v ulici pod Hradbami. Víte, že jsme již v roce 2019 začali s těmito instalacemi nových výtahů do čtyřpatrových domů, kde výtahy nikdy nebyly. Těch bylo v letošním roce 6 a v tom příštím roce nám zbývají dodělat ještě 2, a tím pádem bychom měli všechny ty nízkopodlažní čtyřpatrové domy pokryté a měly by být instalovány výtahy i v nich. Takže to jsou takové ty základní nosné investiční akce, které jsou v tomto rozpočtu. Já mohu říci, že ten objem investic v tomto rozpočtu je téměř 56 milionů korun, a když bych k tomu měl připočítat i opravy za vodovody a kanalizace, tak to bude dokonce 67 milionů korun. Je to jeden z největších objemů investic, které vůbec v těch posledních letech jsme schvalovali. A trošku mě tedy mrzí a musím si postesknout, opakliže tato rubrika je věnována politice, tak musím říct, že mě trošku mrzí to, že když jsem teď vyjmenoval, jaké všechny investiční akce a opravy se v něm nacházejí, takže bohužel pro něj hlasuje jenom koalice, hlasuje pro ně prostě těch 10 zastupitelů plus jeden, to znamená 11 z celkového počtu 21, a to mě mrzí, protože to, co jsem tady nyní přečetl, si myslím, nejsou vůbec žádné kontroverzní věci a jsou to všechno věci pro školství, do opravy vodovodů, kanalizací a podobně. Takže tam mě to trošku mrzí, že se politika dělá i tam, kde se dělat nemusí. Já se k tomu ale k rozpočtu a některým detailním věcem vrátím ještě po novém roce, kde bych také chtěl naše občany informovat o tom, co bude nového, co se týče nastavení nových cen od nového roku, to znamená vodného, stočného, poplatek za odpady, platba za teplo,
nájmy v našich bytových a nebytových prostorech. Myslím si, že mám dobrou zprávu pro naše občany, ale k tomu mi tato rubrika časově nestačí, takže se omlouvám a zmíníme to v reportáži tady po novém roce, jak jsem již řekl. A touto cestou si dovolím, protože tato rubrika je poslední v letošním roce, tak si dovolím touto cestou popřát našim spoluobčanům hodně štěstí, radosti, lásky v tom nadcházejícím roce 2020, ale předtím jsou ještě Vánoce jako nejkrásnější svátky v roce, tak přeji našim spoluobčanům, aby je prožili nejlépe v blízkosti těch, s kterými vám je dobře, a přeju vám krásné Vánoce a ještě jednou šťastný a úspěšný nový rok. Děkuji vám. Tak já děkuji za slovo. Jako každoroční prosincové zastupitelstvo nese se v duchu schvalování městského rozpočtu na následující kalendářní rok. Já bych asi zmínila jenom několik věcí, abych zdůvodnila, proč jsem nemohla podpořit takto konstruovaný rozpočet. Předně, a ono se to promítá v několika letech za sebou, nesouhlasím a ani naše politická strana nesouhlasí s rekonstrukcí Malého náměstí. Už vůbec ne v té finanční situaci, ve které se naše město nachází. Na příští rok bude vynaloženo, nebo v průběhu příštího roku je v rámci rozpočtu kalkulováno 3 miliony 600 tisíc na pokračování přípravy projektové dokumentace na Malé náměstí. Rekonstrukce samotného Malého náměstí je zatím v odhadu nějakých 170 milionů, což je neuvěřitelná částka městského rozpočtu, a osobně se domnívám, že nikdy takováto investice nebude realizována v našem městě, protože již nyní jsme tak zatíženi finančně úvěrama, že si nedovedu představit, že by se takováto investiční akce kdy zrealizovala. Proto se domnívám, že příprava projektové dokumentace na takovouto, dovolím si nazvat, megalomanskou věc je opravdu ne s péčí řádného hospodáře, jak by to město mělo. Stejně tak mě mrzí i třeba téma městské knihovny. Vždycky se promítalo do těch rozpočtů, protože víme, že městská knihovna si zaslouží pozornost. Dlouhou dobu se plánuje možnosti, kam by se mohla přestěhovat. Víme, že ty prostory jsou opravdu velmi stísněné. Mluví se o tom několik let, to už je desítek let. Vynaložilo se nemálo finančních prostředků, to je několik statisíců korun k tomu, aby se vytvořily různé dokumentace. A ona najednou jakoby vypadává z toho hledáčku, to znamená v minulosti vynaložené finanční prostředky dneska už jako nikdo neřeší. A už se připravují rekonstrukce úplně jiné, například toho Malého náměstí. Osobně se domnívám, že každý, kdo má z nás doma vlastní rozpočet, tak se rozhoduje úplně jiným způsobem. Když, než na něco věnujete finanční prostředky, tak si to několikrát rozmyslíte a tu minci obrátíte, obrazem řečeno. Takže s tímto nesouhlasím. Potom jsem se tam dále vyjadřovala věc, která trošku mě znervóznila, když jsem se připravovala na městské zastupitelstvo, pořízení kamerového systému v částce zhruba 6 milionů 800 tisíc, včetně vybavení softwaru a nabrání 4 pracovníků ve výši 1 700 tisíc. A proti tomu, a to byla de facto i můj protinávrh v rámci rozpočtu, stojí havarijní stav elektroinstalací, třeba na základní škole národní, kde nyní víme, že je havarijní, neustále se to nějakým způsobem opravuje, ale když se neopraví nyní, za nějakou částku, tak za 3 roky, tak jak bylo odpovězeno na zastupitelstvu, to bude úplně jiná suma a bude se muset jít do úplně jiné rekonstrukce. Takže osobně se domnívám, že to jsou věci, které já, pokud bych ten rozpočet konstruovala a věděla bych o těchto problémech, jakože vedení města o nich ví, konkrétně nyní příklad té základní školy národní, tak je potřeba je řešit o to více, když jsou v havarijním stavu a tu školu využívá denně 400 osob, samozřejmě včetně studentů, žáků, zaměstnanců. Takže to byl můj protinávrh, který neprošel. To jsou asi takové věci. Potom to jsou menší věci typu turnaj, sportovní turnaj pro městské úředníky ve výši 100 tisíc. Víme, že se neustále snažíme mluvit o jazz festivalu pod taktovkou Rudyho Linky. To jsou věci, které se tam vůbec nepromítají, ale 100 tisíc na opravdu úřední zábavu se najde. To jsou opravdu věci, se kterými ani já nemohu souhlasit. Takže to v globálu, proč jsem nepodpořila předně Malé náměstí, pořízení softwaru ve smyslu teda radarového vybavení a navýšení dalších 4 zaměstnanců pro městský úřad. Stejně tak nerekonstrukce havarijních stavů, vys příklad základní škola národní.
Takže to by bylo k tomu rozpočtu. On se probíral i strategický plán, který se k tomu váže. Je vidět celkově, že vedení města nemá strategie, ono to bylo i jasně řečeno pro diváky, kteří budou sledovat zastupitelstvo, tak uvidí, že vlastně strategie nejsou předloženy. Ten výhled není, existuje strategický plán, ale v rámci toho strategického plánu se vždy dočtete a koncept dalšího rozvoje, nicméně on neexistuje, nebo je jenom velmi stroze odpovězeno. Možná bych se ještě vrátila v rámci svého času k minulým rozhovorům, protože se mi dotklo, anebo nějakým způsobem bych chtěla zareagovat na slova pana Lorence, který mluvil o radničním listu. Já jsem předkládala protinávrh, aby se dopracovaly zásady. Ten materiál byl takto připravený. Vzhledem k tomu, že mám zkušenost z léta, že došlo k novodobé cenzuře na článek, který já jsem odevzdala v rámci vymezených počtu znaků, které nyní mají zastupitelé nově, díky nově vydaným zásadám, které se domnívám, že byly právě kvůli zastupitelům, aby byly limitováni a omezováni ve svém prostoru. Do té doby nikdy nebyl jediný problém. Tak věřím, že pan místostarosta ví, o čem hlasoval, protože já souhlasím s radničním listem a tím, jak je postavený. Domnívám se, že to je perfektní médium k informování našich občanů a budu za ním vždycky stát. Mně se nelíbí nově vytvořené zásady. Není to poprvé, kdy na zastupitelstvu jsem se proti ním vyjadřovala, stejně jako se vyjadřuju proti jednacímu řádu zastupitelstva města. Takže mně se jednalo o ty zásady, kde nemohu souhlasit s některými věcmi a navíc mi přijdou nekoncepční, o to více, když tam nejsou citovány zákony, které se k takovému periodiku vztahují. Takže to je jenom de facto na vysvětlenou, proč jsem tento návrh dávala. Nesouhlasím s tím a navíc se mi dotkla osobně cenzura, která proběhla v letních měsících, kdy jsem si dovolila dvěma větami popřát našim občanům krásné prožití prázdnin. A tento odstavec, aniž já bych jako autorka byla informována, se neobjevil a čekám na odpověď, vlastně proč tak nastalo a proč tento odstavec byl shledán jako kontraproduktivní anebo nemohl být od zastupitele otištěn. A možná posledních věcí, když už jsem se dotkla těch zásad pro radniční list, které byly z Brusu nově vydány, tak stejně tak zásady nebo jednací řád zastupitelstva, který teda byl vždycky, ten existoval na rozdíl od těch zásad pro radniční list. Nicméně nikdy v mé historii, co znám, a myslím si, že to je dlouho od roku 2002, se v zásadách nebo v jednacím řádě nikdy neobjevilo limitace vystoupení zastupitelů nebo občanů města. 2x3 minuty bez ohledu na to, na skutečnost, jaký bod se projednává, územní plán, který má třeba 30 nebo 40 podborů, stejně tak rozpočet města Prachatice, který má tu rozpočtovou skladbu, jakou má, příjmy, výdaje, jednotlivé položky, si myslím, že 2x3 minuty je proklatě málo, pokud koalice současná, rozdělím-li to takhle, chce slyšet názory těch dalších lidí. Mně se právě zdá, že nechce, proto dostáváme nové zásady, nové limitace, ať už to je počet znaků nebo počet minut. Obzvlášť musím říci, že jsem se cítila velmi trapně na předposledním jednání zastupitelstva, kdy se projednával Libín a vystupovali tam občané z libínského sedla, kdy najednou bylo oznámeno panem starostou, uplynuly 3 minuty. Já se cítím opravdu trapně jako zastupitelka, že si vůbec tohle dovolíme a že jsme dospěli až do tohoto stádia. Opět jsem to opakovala nyní na zastupitelstvu, budu to opakovat stále, já se s tím nemůžu srovnat, nesmířím, ale vypadá to, že prostě naše názory jsou silně limitovány, ani se nechtějí, protože dopředu ta koalice ví, jak bude hlasovat. No a abychom skončili pozitivně, protože je adventní období, adventní čas, kdy jihne srdce každého dítěte s velkým očekáváním, co přinese Ježíšek, tak já bych chtěla všem našim spoluobčanům popřát krásné, pohodové prožití vánočních svátků v okruhu těch nejbližších rodiny, přátel, příbuzných, tak, jak by to u Vánoc mělo být. Aby se nikdo necítil sám a do nového roku, aby jsme všichni vystoupili pravou nohou a v hojnosti zdraví, které je to nejdůležitější, aby nás doprovázelo štěstí a spokojenost, protože to činí nás takový, jací jsme. Za nás a za naší stranu bych chtěla moc poděkovat za velkou spolupráci s občany a budeme rádi za jakékoliv nápady, náměty, impulzy, které jsou k řešení, tak jak vidí i z perspektivy běžní občané, abychom je mohli přenášet nebo se aspoň o to pokusili v rámci zastupitelstva města. Děkuji.
Takže dobrý večer nebo dobrý den, podle toho, jak se budete vážení diváci dívat. A pokud mám shrnout v pár slovech poslední jednání zastupitelstva, tak tam stěžejní program byl rozpočet města Prachatice na rok 2020. Musím říct, že jsem rád, že se tento rozpočet schválil, protože pokud by se neschválil, tak by došlo v podstatě k tomu, že by se muselo jít na rozpočtový provizorium, což by pro město jako takový nebylo vůbec dobře. Sice to prošlo těsně, ale prošlo, to je důležitý. Rád bych se možná vrátil asi k minulému jednání zastupitelstva, když jsem vlastně z pracovních důvodů nestihnul udělat rozhovor, tak se mě tam nelíbí prostě to schválení koupy Líbína jako takového. A v podstatě mezi tou dobou, co jsem tak chodil po městě a vyptával se různě, tak mě docela udivilo, že někteří lidé si mysleli, že se koupila, odkoupila zpátky i rozhledna. Rozhledna, to mě teda udivilo, takhle to, že někteří lidé skutečně nevěděli, že se jedná o ten areál, který kdysi vlastnil pan Pekárek. Věž ta vlastně byla vždycky součástí nebo majetek města Prachatice a tady to se jednalo o ty tři budovy, které jsou v tom zájmovém území, který se teď odkupovalo. Ta částka těch 9 milionů, v podstatě 8 milionů 600 tisíc, ale 400 tisíc bude činit ta daň. Je to poměrně velká částka, nehledě na to, že tam budou muset být dělaný poměrně náročný a velký stavební úpravy. Ta první část, kde je ta kuchyně a to základní ubytování, tak tam dejme tomu, že by se to mohlo nechat, já nevím, možná 1-2 miliony zprovoznit, aby to bylo nějakým způsobem funkční. Ostatní budovy, tam ty dvě zbývající, tak tam je problém v tom, že nejsou ani zkolaudovaný. To znamená, že ty budovy buď se budou muset zbourat, anebo za poměrně velký investiční peníz nějakým způsobem zrekonstruovat. To znamená, aby to odpovídalo nějakým současným standardům, tak investice, co jsem si tak zjišťoval, takových 15 až 23 milionů, ale to je jenom odhad. Takže podle mýho názoru, když už teda tadyhle tu lokalitu vlastníme, tak by bylo asi třeba tam vzít nějaký skutečně odborníky, kteří se zabývají jak pohostinstvím, tak i stavební činností a možná i projektanty. Aby se to dalo nějakým způsobem dohromady, když už se to vlastní, tak aby jsme mohli z toho nějakým způsobem taky se prezentovat. Nevím, jestli tady ta lokalita přinese štěstí nebo užitek. Štěstí to je takový imaginární pojem. O tom, jestli to bude užitečný, jestli bude nějaký užitek, tak to nám dokážou spočítat v podstatě ekonomové s přesností na korunu. Tak uvidíme, co bude či nebude jako v tom budoucnu. Ale jak jsem někde zaslech, třeba se jmenuje Robert Zemanů, že během 2 měsíců, že by se to mohlo otevřít, to je opravdu zcestný. To se za takovouhle krátkou dobu neotevře. Když už to vlastníme, tak asi se do toho bude muset nějakým způsobem investovat. To znamená, že se budou muset asi seškrtat v budoucnu nějaké investiční akce. Jestli se odloží letní kino, rekonstrukce letního kina, nebo popřípadě nějaký další akce, to bude ještě zřejmě na jednání v budoucích zastupitelstev. Ale nechci být jako nositelem špatných zpráv, ale mám obavy z toho, že se v budoucnu bude muset asi zvýšit, nebo jestli bude muset, nevím, jestli se bude muset, ale zřejmě se bude zvyšovat koeficient na daň z nemovitosti. To je v podstatě jedna z mála příjmových položek. Rozpočtový určení daní, jak říkal kolega Nepustil, myslím si, že to nebude stačit, ta částka. Zřejmě se bude muset asi navýšit částka i za svoz komunálního odpadu, protože ten je taky dotovaný. A v podstatě posteďko dochází k tomu, že jak je tříděný odpad, dřív za to město dostávalo peníze, pak nedostávalo nic a v současné době se asi za to bude i platit, za to skládkovní. Vychází to všechno bohužel finančně dost jako náročně.
Nehledě na to, že tam teď máme ten úvěr na plavecký bazén, který je rekonstruovaný a je velice pěkně rekonstruovaný. Jak byly hlasy, že se to mělo udělat v tom základním měřítku, tak s tím jsem nesouhlasil, protože když už se něco má dělat, tak ať se to udělá pořádně. A s možností prostě i s tím výhledem toho budoucna, kdy ta technologie už je dělaná, koncipovaná na tu větší zátěž, to znamená, že je možný tam dostavět tu druhou, třetí etapu. Jestli se bude, či nebude, teď myslím si, že v dohledné době asi se nebude stavit, protože tady ten v současné době outěžek Libína, jako ten tam asi bude znát, ten se tam skutečně bude projevovat. Aby se sahalo do rezervy města, tak to bych v žádném případě nechtěl, protože tam jsme si už v minulosti, ještě to bylo za kolegy Bauera, když byl starostou, tak tam jsme si dali nějakou minimální částku, která by tam měla zůstat, pod kterou by se nemělo lézt, to znamená nějakých mezi 25 a 30 miliony korun na té rezervě. V případě, kdyby byla nějaká havárie nebo cokoliv se může stát, tak aby bylo kam skutečně sáhnout. Konto korent, ten by se čerpat teoreticky mohl, ale zatím bych se tomu bránil, nechtěl bych, aby se nějakým způsobem do toho zasahovalo, i když je k tomu teda určený samozřejmě, ale to bych nechal, až kdyby bylo skutečně jako opravdu zlé. Jak říkám, nechtěl bych být nositelem nějakých poplašných zpráv, v žádném případě ne, ale jak říkám, příští rok ten se ještě nějakým způsobem překlene a ten další, to uvidíme, jak se bude hospodařit během příštího roku a co přinese ten další rok, ten rok 2021 potom. Ještě abych se trošičku vrátil k tomu jednání zastupitelstva, kde se schvaloval koupě toho Libína, toho pozemku, tak musím navázat na slova kolegy Langa, který tam pro někoho velice tvrdě tam promluvil. Já si myslím, že tam mluvil naprosto normálně, rozumně a střízlivě. A jak tam zmiňoval ten fakt, že učiní dotaz na ministerstvo vnitra, zda bylo postupováno správně nebo nebylo, tak musím konstatovat tu věc, že pokud tak bude činit tento dotaz, tak jako předseda finančního výboru se k tomu připojím a aby jsme tam byli podepsaní oba dva předsedové, jak kontrolní, tak finanční výbor. To jenom, aby bylo skutečně takhle jasno, protože co jsem slyšel v minulosti, tadyhle ten pozemek nebo tato lokalita byla nabízena za podstatně menší peníze, myslím, že to byla částka něco okolo 6 milionů, tomu bych i rozuměl. Takže nevím, musím se ještě s kolegou Langem domluvit, zda bude pokládat tento dotaz ta zpráva na ministerstvu vnitra. Myslím si, že jsem asi tak v kostce řekl asi zhruba všechno, co jsem tak asi myslel jako říct a tak bych se chtěl s diváky rozloučit, popřát hezký svátky vánoční, vstup do nového roku, jak se říká, tou správnou nohou a ať se všem daří. A jak ještě já s oblibou teďko poslední dobou dodávám, carpe diem, a nesmí se ani zapomínat na memento mori. Dobrý den, dámy a pánové. Měli jsme letos poslední zastupitelstvo, projednávali jsme rozpočet, strategický plán a další body, které byly na programu. Já jsem chtěl pro rozpočet hlasovat, požádal jsem, abychom vyjmuli z toho dvě akce, po milionu na projektové dokumentace, na odkanalizování Kahova a této části osad města plus vodojem u Feferský vodojem, který je u internátu SPGŠ. To z toho důvodu, že my dneska máme za 470 milionů naprojektovaných investic, které stály tuším 12 milionů korun a myslím, že naprosto logicky tvrdím, že tyhle akce nebudou, ty projekty zrealizovány, nemohou být z objektivních důvodů, protože tolik peněz nemáme a pokud to bude třeba za 10, za 15 let, tak ty projektové dokumentace zkrátka budou skoro s jistotou nutné buď předělat nebo vyhodit, takže jsou to v podstatě vyhozené peníze. K tomuhle z tomu bohužel nedošlo, tak jsem pro ten rozpočet hlasovat nemohl a
vadí mi, že vlastně takhle pokračujeme v tom plýtvání. Víte co, ono to vypadá, že je to naše věc, hádáme se tam, dohadujeme, diskutujeme, každý to třeba vidí jinak, ale my se dohadujeme o našem městě. Jsme samospráva a ta samospráva je od toho, že si sami spravujeme naše záležitosti. A tím se mířím k tomu, že tyhle ty dohady, které teda mě nějak netěší, které někomu mohou vadit, že se člověk furt ptá, dohaduje, nesouhlasí, tak jsou o těch našich penězích plus samozřejmě vztazích, které s tím souvisí. A je to o tom, že tyhle peníze někde budou chybět a už chybí. A chybí třeba našim dětem na to, místo abychom je dali tedy do projektů, které zahodíme, tak abychom je dali našim dětem třeba na nějaké dodatečné vzdělávání jazyků, na cokoliv, co dokážeme vymyslet. To není o tom, abych to vymýšlel já. A pomohli jim tak v té konkurenci životní, v té přípravě na život. Já vím, že se asi opakuju, ale moc toho nevymyslíte nového, ale já to takhle se budu snažit dělat nebo u vlastních dětí a chtěl bych jako teda komunální politik, zastupitel lidí, voličů, abychom to dělali i pro jejich děti, pro vaše děti. A plus jiné věci. Nejde o to ty peníze vyhazovat, podplácet, dávat nějaké dávky, ale pomáhat lidem růst v tom, v té jejich životní cestě. To si myslím, že je normální a měli bychom podporovat snahu druhých. Takže tohle se nám zase nepovedlo. Pak jsem tam možná říkal poznámku, že vlastně současná rada Martin Malý a kolegové, jeho kolegyně, podle mého názoru tu politiku vykonávají spíš jako z pozice nějakého feudála, a teď to prosím nemyslím jakoby na dávku nebo nějak pejorativně, ale ten systém politiky je takový, že my tady jsme a my si rozhodneme vlastně všechno, jak chceme, bez ohledu na ty souvislosti. A budeme tvořit velká díla a co tomu říká lid, je vlastně nějak jedno. A můžu se mýlit samozřejmě, nicméně jsem naspátek u toho, že tím, že jakoby nepochybují o té smysluplnosti těch kroků, jak moc jakoby dokáží té společnosti pomoct, co jí ve skutečnosti přinesou, a jsou to vždycky věci, které jsou hmotné a nehmotné, tak si myslím, že dělají chyby, které zaplatíme všichni a potažmo je zaplatí především ta mladší generace dětí, kteří tady žijou, žít budou. Já bych se v příštím roce chtěl věnovat opět bytům. Chtěl bych se věnovat s kolegou Jusufem Traorem, věřím, že s ostatními, otevřít tu otázku způsobu přidělování bytů a to, jak ten systém, který dnes máme, jak v mnoha ohledech je složitý nebo diskriminační pro lidi, kteří vydělávají normální prachatické platy a zároveň si nemohou tím pádem dovolit dát třeba nabídku nájemného, protože ho dražíme, rozhoduje se o té výši především, takovou, aby uspěli. A ty lidé jsou v pasti, přitom pracují, jsou to starousedlíci, mnozí tady v Prachaticích mají své různé životní osudy a přesto se k těm bytům nedostanou, ač by se měli dostat do nějaké skupiny, o které se třeba bude rozhodovat losem, čímkoliv dál. Čili já bych rád znova tuto věc otevřel, a abychom třeba ten systém změnili, i když samozřejmě ta šance příliš veliká není. Víte co, ještě se prolíná, to jsem chtěl říct, zastupitelstvem, pokud to uvidíte v tom záznamu pana Voldřicha, tam ten náš požadavek v jednacím řádu těch 3 minut na vystoupení. 3 minuty je většinou málo u důležitých témat, jako je rozpočet, strategický plán, kde máte, já nevím, desítky podkapitol, tak vlastně můžete projednat a říct si názor 2x3 minuty. Já se s tím neustále dostávám do nějaké kolize, člověk se tomu pak směje, pousmívá, je to, ve své podstatě je to nedůstojné všech a přesto to takhle máme.
Nevím, co s tím udělat. Žádali jsme pana starostu a radu, aby teda ten jednací řád upravili, už v minulosti neupravili. A zase jsme u toho pojetí politiky, která je v mnoha ohledech nepřátelská nebo v neprospěch jakoby běžných lidí. Další příklad, který byl včera, vystoupili tam lidé, kteří budou působit ve městě, pan architekt Zemen a nový ředitel sportovního zařízení. Sám pan starosta požádal na začátku, abychom jim dali prostor před zahájením běžné agendy, nikoli v různé. A když jsme ji žádali systémově, kolega Jusuf, o to, abychom, tak jako v jiných městech, ve Vodňanech, v Praze, já nevím, kdekoliv, mají třeba vyhrazených 20 minut na podněty občanů na začátku, aby ti lidé nemuseli čekat, a já nevím, do nočních hodin. No tak tady to evidentně vyplynulo z potřeby, přesto to nejsme schopni institucionalizovat pro jiné lidi. Čili to je hodně věcí, které bychom měli zlepšovat a teď mi dovolte, abych tím skončil. Popřál vám hezké Vánoce, hodně zdraví a pohody do příštího roku, abychom společně možná pracovali na tom, aby některé věci byly lepší, protože tohle je nikdy nekončící běh nebo práce. Takže jenom vše dobré. Jednání zastupitelstva 2. prosince bylo podle mého názoru velmi důležité, a to proto, že jsme jako tradičně každoročně schvalovali rozpočet města, který jsme schválili, a také vyhodnocení strategického plánu města za tento kalendářní rok a návrh plánu na příští kalendářní rok. Co se týče rozpočtu, já budu velmi stručný, protože k celé záležitosti bude určitě hovořit pan starosta. Nicméně podle mého názoru je potěšující, že jsou zařazeny na příští rok velmi důležité investiční akce, kromě té, která běží, to znamená půdní vestavba na základní škole na Vodňanské. Je to rekonstrukce případky, která také již byla zahájena. No a připravujeme v současné době do podoby projektové dokumentace a prováděcí dokumentace i realizaci malorážkové střelnice, která by měla proběhnout v příštím roce. Ještě bych chtěl upozornit, že střelci budou stavět svoji vlastní krytou kulovou střelnici. To jsou podle mého názoru takové nejdůležitější investiční akce. No a co je také důležité, že rozpočet je vyrovnaný. Je pravda, že ze zákona musí být vyrovnaný, no a že opět nám narostl, protože je ve výši 285,5 milionů korun. Zdravím diváky kabelové televize a než se začnu věnovat tématům Prachatic, tak bych chtěl říct, abych nezapomněl na to, co bych měl říct na konci, tak kdybych se k tomu v tom 8-minutovém limitu nedostal, tak přeji vám všem krásné Vánoce. A nyní už k tématům, které se týkají Prachatic. Na prvním místě bych chtěl mluvit o rozpočtu, což považuji za jeden z důležitých materiálů, který se projednával na posledním jednání zastupitelstva. Rozpočet města je vlastně takové krátkodobé roční promítnutí politiky města do nějakých finančních objemů a je to jeden tedy z velmi důležitých materiálů, který by se mohl řadit hned za strategický plán, územní plán a nějaký dlouhodobý finanční výhled. Problém rozpočtu je, že se rozpočet schvaluje jako celý balík všech příjmů a vydání v mnoha kapitolách, takže je potom těžké rozhodnout se a zaujmout k tomu stanovisko, když s určitou částí těch položek souhlasíme, ale s částí ne, takže je to otázka určitého jako váhání, jak se k tomu postavit.
Co se týká těch výdajů, s kterými nezbývá než souhlasit, to jsou samozřejmě povinné výdaje města, je to otázka škol, mateřských škol, je to otázka technických služeb, zabezpečení města a tak dále, což jsou samozřejmě položky, které jsou prostě jednoznačně dané. Na druhou stranu jsou tam je položky, což jsou zejména teda investice města, které může město ovlivňovat a podle toho, jak s nimi nakládá, tak vlastně nějak ovlivňuje vývoj města. A takže na jednu stranu s mnoha položkami souhlasíme, na druhou stranu k řadě položek máme výhrady. Těch výhrad je celá řada. Jednou z nich je to, že v minulých letech jsme vždycky poslouchali a četli, jak Prachatice si stojí dobře, jak jsou na tom finančně skvěle, jak se zde skvěle hospodaří, což pro lidi, kteří se zajímali vývojem města a fungování města, něco o tom věděli, což jsme se snažili sledovat i v době, kdy jsme nebyli v zastupitelstvu, jsme věděli, že to není tak docela pravda. Město má příjmy z rozpočtového určení daní, které do města přicházejí bez ohledu na to, jak město pracuje. A potom je otázka, jak vlastně nakládá s těmi penězi, které jsou navíc vlastně nad tu částku těch mandatorních a povinných výdajů. To, že Prachatice dlouhodobě nějakým způsobem finančně hospodařili dobře, ale bylo souviselo s tím, že se v Prachaticích neinvestovalo. Podíváme-li se, co se v Prachaticích udělalo a postavilo, je věc, která je jaksi relativní a nedá se hodnotit v absolutních číslech, ale můžeme ji hodnotit pouze v porovnání, když známe porovnání s jinými městy. Pak můžeme říct, jestli si to, které město stojí lépe nebo hůře. Takže to absolutní číslo není tak podstatný. Podstatný je, jak si to město stojí v porovnání s jinými městy. A když se podíváme na to, co dlouhodobě vlastně se v Prachaticích odkládá, jako stavba knihovny nebo rekonstrukce Štěpánčina parku, čistírna odpadních vod na Libínském sedle a další vlastně jako velké investiční akce, tak vidíme, že ty věci se nedělaly a odkládaly se. A potom vlastně došlo k tomu vlastně v minulém a letošním roce, že vlastně jediná akce, která souvisela s rekonstrukcí už dosloužilého bazénu, vlastně srazila jako finanční situaci města nebo srazila město na kolena. Takže musíme se dívat kromě výdajů také na položku příjmů, což vlastně ta debata, která zaznívala okolo rozpočtu, vlastně se na otázku příjmů vlastně téměř vůbec nedívala a bralo se to jako samozřejmost, kolik město dostává příjmů z rozpočtového určení daní. Ale to, na co my jsme upozorňovali od začátku, když jsme vstoupili do městského zastupitelstva, je, že vlastně příjmy z rozpočtového určení daní přímo souvisí s počtem obyvatel, což je taková věc, která vlastně Prachatice velmi trápí, protože v Prachaticích dochází k výraznému odlivu obyvatel a tím dochází i ke snižování příjmů. Samozřejmě je argument o tom, že je to obecný trend, že v malých městech počet obyvatel ubývá. Ale ono to není tak docela pravda, protože jsou i malá města, kde počet obyvatel neubývá nebo třeba i roste. A je třeba se na toto zaměřit. Na to jsme se celý rok snažili, bohužel jsme neměli takovou sílu, aby jsme některá opatření prosadili. Nicméně jsme tedy rádi, že do rozpočtu se podařilo dostat některé věci, které jsme podporovali, což byla třeba taková malinká část participativního rozpočtu, což je část financí, kterou můžou ovlivnit občané na projekty, které sami považují za zajímavé nebo přínosné. Podařilo se také prosadit koupy chaty na Libínském sedle, což jsme podpořili, protože se domníváme, že nejde hodnotit chatu a její ekonomiku pouze samostatně jako jeden jediný subjekt a provoz, ale že je třeba zahrnout ji do komplexu, celého komplexu nabídek v Prachaticích, jak pro turistický ruch, tak víme, že to je velmi srdcová záležitost pro řadu občanů města a vlastně, že i ten fakt toho, že jsou lidé spokojení s tím, nebo že mají nějaký kladný vztah k městu, je vlastně přínosem, mají to i nějakou devizou, která se třeba následně promítne i do toho, že ty lidé tu chtějí bydlet a to se promítne do finančního hospodaření města.
Čas nám běží, takže teď bych chtěl jenom kratičce se věnovat věci, která ale vzbuzuje u nás velký optimismus, a to je otázka městského architekta. K tomu bych chtěl říct, že očekáváme, že pan architekt bude mít nějaké veřejné představení, kde představí sebe a svoji práci. A chtěl bych říct, v čem je tak důležitý, protože většina lidí, jak se s tím setkávám, vlastně vůbec nemá představu o tom, jakou funkci městský architekt má a co může ovlivnit. Setkal jsem se s názory, a nejen teda laiků, ale i třeba zaměstnanců úřadu, že vlastně pan architekt bude mít na starosti to, aby nějaké věci vypadaly hezky. To je v podstatě až jakoby téměř to poslední. Městský architekt, neboli možná lepší by bylo říci urbanista, je člověk, který má znalosti o fungování celého města a vlastně vytváří a garantuje nějakou koncepci vývoje města s ohledem na financování, údržbu a tak dále. Takže je to spíš taková manažerská funkce, která doposud v Prachaticích chyběla, a vlastně se to propisovalo do takového nekoncepčního vývoje města, který ve svých důsledcích potom přináší to, že například údržba města vzhledem k nízkým hustotám zalidnění je velice nákladná na počet obyvatel a vlastně zatěžuje to městský rozpočet. Ta urbanistická stránka se promítá i do finančního hospodaření města. Takže čas se nám nakrátil, takže bohužel chtěl jsem udělat ještě takové malé shrnutí toho našeho ročního působení v městském zastupitelstvu, co se nám podařilo a co se nepodařilo a jak to vnímáme. Myslím si, že jako z našeho pohledu bohužel se nám nepodařilo to, že se nám nepodařilo navázat nějakou spolupráci, takovou spolupráci s vedením města na tom, abychom řešili skutečné problémy, které město trápí, a vlastně z pozice opozičních zastupitelů nemáme moc možnost to ovlivnit. Na druhou stranu, pokud vidíme do zákulisí, tak vidíme, že u řady změn, které v Prachaticích probíhaly nebo probíhají, vlastně je čitelná nějaká stopa našich podnětů nebo našeho působení, takže z hlediska Prachatic si trošku jako dovedu, nebo troufnu říct, že ten náš přínos nějakým způsobem je a bude snad pozitivně vidět. Tímto se tedy s vámi loučím a nakonec přeju ještě tedy krásné Vánoce. Takže na posledním zastupitelstvu vlastně bylo tím nejstěžejším bodem bylo jednání o rozpočtu nebo schvalování rozpočtu na rok 2020. Z hlavních investic, které plánujeme na příští rok, tak je to vybudování střelnice, ať už malobrážkové, takže kryté, a také vybudování, nebo už se započaly práce na dřípace. Jsou to investice, bych řekl, nezbytné, a k tomu bych dár směřoval i ten svůj názor na to, jak se jsme často třeba kritizováni, že se tady nic neděje. Já si myslím, že spousta těch investičních akcí, které se teďka provádějí, v budoucnu budou provádět, na které jsou zpracované projekty, tak to jsou věci, které už mohly řešit vlastně ty dřívější zastupitelstva v dřívějších letech. Já řeknu příklad střelnice. Už v roce 2009 město převzalo ZTVčko Osecká, kde vlastně stojí rodinné domy, a v té době se vůbec neřešil vlastně problém, co se týká hygieny a střelnice. Vůbec se neřešila vlastně ta problematika střelnice, která do budoucna tam vlastně teďka vyvolává tady ty problémy, které jsou, a v podstatě až toto vedení města vyřešilo v současné době, to tak můžu říct, protože projekt je zpracovaný a příští rok už by se střelnice měla stavět. Stejně tak vlastně Štěpánčin park, který až v současné době doznává změn, prořezávají se stromy, byla zpracována vlastně studie a projekt, kde by mělo dojít k tomu, jak by vlastně Štěpánčin park měl být. To jsou všechno věci, které vlastně jsou z minulosti, co jsme si převzali. Dřípatka, to je zase problém, který vlastně vznikl
takže už v současné době dřípatka vůbec jako neodpovídá, co se týká hygieny, neodpovídá vlastně požadavkům, které tam má mít, a v podstatě tím, že se přesunula dřípatka na školu na Zlatou stezku, tak tím vlastně došlo k tomu, že jsme zase další problém vyřešili, protože pavilony víme, že se tam temperovaly, prostě tam byly náklady, a teď už, když tam bude dřípatka, tak v podstatě se vyřešil zase další problém, který tady byl vlastně z minulosti. No a když budu mluvit o plaveckém bazénu, kde byla ta vlastně, už jsme několikrát o tom mluvili, kde byla vlastně ta investice nezbytná, aby vůbec se plavecký bazén provozoval, tak v roce 2009 třeba v Bruntálu postavili z dotací, které byly v té době, tak postavili úplně nový bazén. Já si myslím, že v té době, kdyby se zažádalo o nějakou, řeknu, ať už dotaci na rekonstrukci a nebo doplnění něčeho, tak si myslím, že by to nemuselo stát ty peníze, které to stálo teďka. Takže to jsou takové ty věci, které se často zmiňují, ale myslím si, že už se mohly řešit daleko dřív. Já bych se chtěl zmínit, dostal jsem dotaz, co se týká tankovky. Tankovka vlastně je to takový ten, řekl bych, fenomén Prachatic, protože je to vlastně cesta, která už byla dřív budována, nějak používá se, nebo lidé na ní chodí, je tam relaxační zóna. Takže to, že jsme tam chtěli a udělali anketu o tom, že by se tam mohl změnit povrch, že by tam mohl být běžecký pruh, potom asfaltový pruh pro všechny, co jsou, já nevím, koloběžky, cyklisty a tady to. Takže to si myslím, že zase tak špatný nápad není. Bohužel teďka díky tomu, že se koupil vlastně Libín, takže se tento nápad bude muset odsunout, protože ty finanční prostředky na to nebudou, ale pořád si myslím, že je to takové to strategické místo tankovka, ať už přesouvání, řeknu, všech těch, co bydlí na nejvyšším sídlišti, na čtvrťáku, k rybníčku, je to a další umístění vlastně na té tankovce, umístění těch workoutových prvků, to všechno do budoucna by mohlo sloužit skutečně k regeneraci, k relaxaci a k tomu to teďka slouží, ale není to ten správný komfort podle mého mínění. Takže myslím si, že by jsme měli zapřemýšlet, zvláště teďka, když se vlastně nad tankovkou budují single trackové trasy. Potom máme v plánu taky udělat cyklistické okruhy. To všechno by vlastně se odvíjelo z té tankovky, že by se vyjíždělo vlastně. Takže myslím si, že to je jako místo, který si zaslouží pozornost, a i tu investici, když na to bude dotace, jakože teďka v současné době. Proto jsem s tím šel i do zastupitelstva. Je 85% dotací na cyklotrasy, takže to město by to zase nákladově zase tak řeknu v uvozovkách nebolelo. Takže si myslím, že by neměli bychom opouštět tento nápad. Závěrem bych chtěl podotknout nebo připomenout to, že vlastně na zastupitelstvu byl představen nový architekt města Prachatice, který bude úzce spolupracovat jak s městem, tak s vedením, tak s občany, a také nový ředitel sportovního zařízení. Doufám, že jsme ve výběrovém řízení vybrali ty nejlepší a uvidíme, jak se postupně budou svou prací prezentovat pro naši veřejnost. S tím souvisí i úzce to, že bych rád na tomto místě poděkoval paní ředitelce sportovního zařízení, která odvedla neskutečné penzum práce, protože to svoje vlastně celé to sportovní zařízení předává novému řediteli s novou umělkou fotbalovou, s novým tartanovým oválem, s novým povrchem v hale, s rekonstruovaným bazénem, takže všechno to vlastně stihla ještě do toho, než odejde z této funkce, a já jí přeju mnoho štěstí a pochopitelně určitě to zdraví, a aby se jí líbilo na novém pracovišti. Vážení spoluobčané, rád bych vám ve vánočním čase popřál k novému roku vše nejlepší, hodně zdraví, aby vztahy mezilidské, které vlastně jsou na denním pořádku, když to tak řeknu, mezi vámi, námi, všemi, aby se jenom vylepšovali, abyste potkávali ty správné lidi a měli jste se rádi. To vám přeju do nového roku 2020.